Dobrý den. Znáte rčení náš zákazník, náš pán? No já se toho snažím držet. To znamená, zákazník má právo si se svým majetkem dělat naprosto, co chce. Já to komentovat nechci, nebudu. A v podstatě je mi úplně jedno, co svým majetkem uděláte. Ale někdy se prostě musím trochu pousmát. Já se přepnu. To zase mi na opravu nůž, který jsem 100% už brousil já, protože asi svoji práci poznám. Co na to říkáte? No krása, že? Spravíme to. Ty světlé fleky, to je vychýlení ostří a budu muset tak dlouho pokračovat, až to začistím. Rozkolíbu to na mírnou šočku, udělám to ostří masivnější, protože tenhle člověk si nezaslouží jemné ostří. A spravím to, budu postupně ukazovat. A tak, jak to teď vypadá odporně, ten nůž bude tak za půl hoďky zase super. Pokračuju. Pokračuju dál, takže oprava, zuby záhadně zmizely, už je tam zase zakolíbaná čočka, ostří, rovné, už se nesvítí, takže přecházím na smírek, lehce to polechtám na kameni a celková doba opravy odhaduju 25 minut a je z toho zase nůž, skoro by se neřeklo, že to někdo zprasil. A prostě spravím to a bude to zase plně funkční kudla. To znamená, já nemám co kritizovat zákazníka. Zákazník si svůj nůž může ohnout, zlomit, zatočit do vrtulky, je mi to úplně šumák. Nekomentuju to, prostě cokoliv se dá spravit, tak spravím. Ale může se stát, že řeknu, že tohle už nespravím, protože už nevím, co s tím. Možná třeba někdo, jo? A já už prostě řeknu, dobře, maximum možného jsem udělal takto, víc z toho nevymáčknu, je to zase plně funkční nůž, ale prostě někdy mi donesou takové věci, které spravit nedokážu, takže tohle bude naprosto zase funkční kudla a majitel může zase podniknout nějaký pěkný kulišácký kousek. Za mě hezký den. Tak pokračuju dál. Mám hotovo. 25 minut práce. Nůž je opravený. Plně připravený znova k užití v kuchyni. Nebo kde si pan majitel bude přát. Je mi úplně jedno, co s ním děláte. Prostě opravím, neřeším, nekomentuju. Je to vaše věc. Za mě hezký den. A ostré nože.